Ahoj kluci a holky, zdravím vás. Dneska jsem si pro vás připravil asi jedno z nejkratších videí, pravděpodobně úplně nejkratší. A to video je o tom, že vám ukážu další produkt, jaký má společnost Deeper. A ten produkt je světlo do bivaku, do auta, prostě klasický světlo, který můžete využít i jako powerbanku. Takže se na něj pojďme podívat a takhle vypadá. Tak, podíváme se na světlo, který nabízí taky společnost Deeper. To světlo je v pěkným pogumovaným obale, nebo jak to nazvat, jestli to nejde vyndat samozřejmě, nebo možná, že jde, nikdy jsem to neskoušel. Má to malý USBčko, kterým to nabíjíte, a z druhé strany má výstup, kde je vlastně na velký USBčko, kde můžete použít na dobíjení vašeho telefonu, čehokoliv jiného, náhradního světla. Je to taková poslední záchrana. My se ukážeme, ukážu vám, jak to funguje, jak to nabíjí. Mám tady nějaký světlo z AliExpressu, obyčejný, který používám v karavanu. Takže do něj dáme nabíječku. Tady připojím tohle. Držte. Tak a vidíte, že powerbankou a světlem od Deeperu si, teď jsem to se s tím hnul, si můžete dobíjet jakoukoliv další vaši věc. Základní informace, parametry si zkuste dohledat na internetu. Myslím, že to je 5000, abych nelhal. Nevím, jestli to je ze spoda napsaný. Tak má kapacitu 7200 Ah, což není vůbec špatný na to, jak je to malinkatý. Tam dáme. Vstupy a výstupy. Tak. Proč by mohlo být pro vás zajímavý to světlo? Kdykoliv si ho pověsíte na jakýkoliv háček, na větev, když se potřebujete vyfotit, prostě využijete ho k čemukoliv. Takže přes ty háčky, tyhle ty dvě kolečka jsou magnety, takže si to můžete dát i na jakoukoliv železnou konstrukci. A koukneme se, jaký má režimy, protože je tam jeden režim, o kterém málo kdo ví. Tak první režim je, že zmačnete tlačítko a ukáže se vám počet, nakolik máte světlo nabité. Má to 5 diod. Další funkce, kterou má, tak je samozřejmě světlo. První fáze je, že se vám doplnýho rozsvítí obvod celého toho světla. Druhá je, že vám přidá se tam, bude tam určitě víc ledek, takže je to o hodně větší světlo. Další režim je, že vám svítí, nevím, jestli to bude takhle vidět, nechci svítit do kamery, všechny obvodové jsou zhasnutý a svítí pouze středová čočka na světlo do dálky. A pak je tam ještě varianta, že to je takový příjemný světlo do bivaku, když si chcete, nevím, jestli číst, nebo určitě to není na navazování háčku, to není, protože to je jemňonký světlo. Je to takový fakt příjemný světlo, si myslím. Tak a další věc, kterou má, tak je, když podržíte tlačítko Power, tak vám začne dělat stroboskop. To znamená, může se vám stát, i do auta to bude určitě dobrý, nehoda, píchnete pneumatiku, potřebujete být osvětlený. Myslím si, že tohle by mohl využít, je to využití kdekoliv toho světla. Takže to bylo takový krátký video jenom o tom, jak světlo funguje, co má za režimy, jestli se s tím dá nabíjet,
jestli se to vyplatí do toho investovat, nevyplatí investovat. Posouzení nechám opět zhruba na vás. A to je tak asi všechno, co by jsem vám k tomu chtěl říct. Tak se mějte fajn a zase někdy vám ukážu další věc. Tak čau.